Zdravím vás, vy moje kurvičky! U dalšího streamu, jak byste mě znali, opět Lucifer ožralý jak hovado, jde hrát. A jdeme na tu chvíličku hrát a po augetále. Tak pojďme na to. Kurde. Jsem unavený jak hovado a ožralý jak prase. Ale na tu chvilku, dámy a pánové a čede, jsem si říkal, zastavím se, že? Ještě předem zapnu čet, kdyby náhodou z vás čelů chtěl někdo napsat. Tak, kde ho máme? Tady. Zapl jsem chat, vy kurvičky. Dal si ještě ločka na nervy, protože tady tyhle zmrdy musím asi pozabíjet, co mi jiného zbývá. Vůbec nevím, jestli se mi bude dařit. Abych se přiznal. Kurva, už jdou na mě. První zabití. No, musíme něco vymyslet. Tady by to šlo. V klidu, bez problémů. Ještě si asi vyrobím nějaký ten uspávací šulín. OK. Tak to bude zapeklité. To bude zapeklité, dámy a pánové. Možná jenom musíme kolem nich přejít. Možná jo, možná ne. Zkusíme to. That's an odd sound.
Kurva. Tu je další šulín. Dobrý. Z jednej strany to bol taký menší dobrý nápad, ale z druhej strany to na piču. Nepodařilo sa to, no. Kurva, jak je zlikvidovať? Aby si mi nevšimli. Už to vidím. Máme dvojo stráží v prdeli? Okay, možná by sme to mohli použiť. Unikli sme mu. Tam je další chuj. What's all the racket? There's someone here. Get back here. No. Tak to mi nevyšlo. Asi vás to teší, že mě zabije jak potvinče. Ale nebojte, já na to přijdu. Vím, že tady musím pustit krysy. Did hear something over there. I'm gonna get you. Just wait and see. To jsem nestihl. Kurva, jak přes ně přejít.
To by šlo. Ti vojáci normálně jsou do piči. Chytří do piči, jak ty. Ale mohli bychom je nalákat, ty kurvy, že? To moc nepomohlo, Kurva, nemám na to. Ty vás zvládl jsem to. Nothing here. This way, Grand Inquisitor, if you would be so kind, follow me. What on earth are they doing here? Shit. I really thought I was going to thump one of those alchemists. Simmer down. They're a bit hoity-toity, but at least they know how to read. That doesn't give them the right to act like assholes. Anyway, one of them said Vitalis isn't doing so well. Zdravím, Čeda. Na tebe, že jsi přišel. Zkusíme to. Risk je zisk. Zkusit se má všechno. Do piči, ale tady všechno je zavřený. Tady je otevřeno. Paráda do píči, do prdele. Zvládl jsem to, cesta růží. Pardon? No jo, Lucifer, jako vždy, ožralé jako vždy. Ale ta kurva, ta hra je výtečná, dámy a pánové, a čede. Než to zase načte, no kurva. The university. Right, the book. Remember Lucas said in the basement, the path is strewn with roses. Roses. Wherever will I find roses here? Okay. Tak se jdeme podívat. Tu se nám něco blízká do piči. To vezmeme. OK. Ten zvuk, kurva. Mě to připomíná něco jako hru Vampír. Ten jako hudebně jako, co se týče. I když tady to vypadá hudebně o hodně líp. Jako hru Vampír určitě chci dohrát do konce. It's locked. Zbývá mi tam asi jeden nebo dva bossové. Hra je výtečná. Než ne. A přednedávnem jsem dohrál Last of Us Part
Výtečná hra. Oh, it's enormous. But where have the books gone? Můžu vám doporučit plánuju, že ještě tu hru jednou zahraju v hard. Takže para. Jinak teď za pár dnů, za 6 dnů přibližně vyjde Ghost of Tsushima, kdy tuhle pecku budu držet v ruce a je to po piči. Nainstaluju a budu streamovat. Zas budu nadávat jak vyšinutý do piči. Už nadávám aj teď, že? There, the banners. Flowers. Yes, there are roses. I'm on the right track. Co tam jako mám robit, ty vole? Já vidím, že tu je ten skurvený... No, erb ne, ale do piči vlajka. How many days have we been here? I lost count. Tam jsou čuráci. I can't tell the difference between day and night anymore. Shut up in here. It'll soon be over. Vitalis has brought back a young lad to open the last door. Days we've been here. And the Grand Inquisitor himself is coming to help us. Že by jednoho čuráka bysme měli zabít? Jo. Už to tak vypadá, už to tak vypadá. Já jsem si jako všiml, že ti vojáci jsou čím dál těžší, když už to je, přiznám se, u konce hry. To si vezmu. Žádný voják tu jinak nemá, takže to je paráda, jako jeden člověk. Je. Otázka, jak to bude složité s ním. Vůbec mi to neukazuje jako terč. No rats. Strange. Že by jenom kamenem ho strefit? Jo. Ale jo, v klidu, čubíčko. Zvala jsi to na jedničku. Víc tu čuráku asi není, já jsem ji ani neviděl, že by tu byli. Ne, že ne, ne, že ne. Oj, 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 oj. Kam pak tím, kam pak tím? Tam? OK, to by bylo. Ještě tady vidím nějaký loot, koukám. OK, to si vezmu. To by to asi zavřené. No to mi je jasné, že to je lock. OK, tak jdeme nahoru. Vždycky zapomněl, jak si ta pitka kurva má kleknout. So, Alchemist, got enough books or do you want me to get you some more?
One can never have enough books. Ty píčo, ty koko, tuto je dost. It's all just pagan stuff. The Sanguinis Itinera is a sacred book. The knowledge it contains goes back to the dawn of man, and this knowledge could save us all. So keep searching, and concentrate on looking for books with a red. The book, the Sanguinis Itinera. They're looking for it too. I'd better be quick. Hledaj book, no, knižku. Horší bude zabity čuráky. Ne, že ne, že ne, kurvičky. Jdeme na to, kurva. Ani kuřice mi nechce, bo jsem napnutý do té hry. Jak říkám, klasický Lucifer, ošralej jako vždy. Už jim připadám jak Peťa Games. Ještě tu mám, dámy a pánové, víno cigánek, jsem si objednal. Už jsem ho ochutnal, výtečné, ale šetřím si ho na lepší časy, protože to víno cigánek je výtečné. Zatím jsem si koupil ještě z vínotéky. Tak, nevím, jestli to zvládnu, dámy a pánové, fakt nevím. Tam je jeden čurák, tam je druhý čurák. Kurva, to bude zapeklité. My musíme omráčit. A co kdybychom tam pustili bombu? To by bylo paráda, ne? Idiots around here. Keep your eyes peeled. Teď jsme jedno nasrali. It's too late. Someone else will have to deal with it. Doesn't look so good. Who did that? You're going to regret this. Tak to bylo lehký, tak to bylo lehký. Dámy a pánové. Ne, že ne, nebylo to tak těžké, jak jsem si myslel, no. Poberu, co mám, co jde. Oh. Se podíváme, co tady. At least those fucking rats won't come out of their hole. I'm on the right track. Telling you,
Next time he talks to me like that, I'll stuff one of his bloody books in his cob. With a red cover. It's his favorite scent. There they are. The book. Another brilliant idea from the alchemist. There's something shady about those guys. Too true. There's parts of the bastion I don't go anymore. The things they're doing there. Yeah, let's not talk about it. Ready to talk like obeyed, Peach? I'll have to get rid of the guards so I can get past. No to mi je jasné, že musíš zbavit ty stráži. Otázka, jestli to zvládneme, Čubino. Otázka, jestli to zvládneme. Tady máme něco. Jak se zbavit těch z dvou zmrzů? Nějak se jich nezbavíme. Takže je musím postupně zlikvidovat, no. Paráda. Zvládli jsme to, kurva. Krysy, moc vás nepotěším. Potřebuji projít. Tak, prošli jsme tady. Ty pičo, to je zapeklitá cesta. Ležele. This stuff, will it end up covering everything? Bohužel ano, bohužel ano. Budou všude, budou všude.
Na vás, vy kurvičky. Tak, za námi se to probořilo asi, jo. OK. Move it, blacksmith. There's work waiting for you. We're really scraping the barrel if Vitali stoops to catching a beggar like this. A prisoner? I can't get past. Too many guards. How on earth did the rats do that? Imagine the force you need to get through that thickness. I can imagine what it will do to your arm. The hole's no use anymore. They've blocked it up, can't you see? They know exactly what they're doing, little bastards. To bude těžký, kurva. Přes ty dva musím projít. Someone else will get them. Really? Still nothing here. Everyone to your positions. All right. Yeah.
Alo piči. Kurva do piče! How on earth did the rats do that? Imagine the force you need to get through that thickness. I can imagine what it will do to your arm. The hole's no use anymore. They've blocked it up, can't you see? They know exactly what they're doing, little bastards. Let's go see. Don't take any risks. Nothing here. Everyone calm down. Right. To your post. Vole, jak ty krysy zbawić se. How on earth did the rats do that? Imagine the force you need to get through that thickness. I can imagine what it will do to your arm. The hole's no use anymore. They've blocked it up, can't you see? They know exactly what they're doing, little bastards. What was that noise? I'm gonna take a look. Thank you.
to report. Nothing. Yen! Wait. I'm gonna go back and check. Don't be careless. Nothing again. All right, back to your watch. Noted. Proč zaprátí to ještě byl, když jsem mal tak jako, dámy a pánové. Jestli se mi to nepodaří, tak to seru. Nezdávám to. How on earth did the rats do that? Imagine the force you need to get through that thickness. I can imagine what it will do to your arm. The hole's no use anymore. They've blocked it up, can't you see? They know exactly what they're doing, little bastards. Ajajajajajaj, dámy a pánové, dneska zalomím, nemá to budoucnost, už jsem se snažil moc, je to těžké ku konci, vím, že to je konec, nebo blízko konce hry, takže je to dost těžká hra jako ku konci. A je to fakt jako, no tak, že? Takže, když tak zítra, dámy a pánové, a čus! Aveja, Lucifer!